Večeře! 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 Degustáce. Vy už měli, táto. Infiltruješ se mezi ty zasraný smažky a budeš pro mě sbírat důkazy. Z čeho to voří? Ty rozumíš biznesu? Jo, studoval jsem management prodeje v Číně. V Číně? Ale Marku, je všechno v pohodě? Kurva, nenamočil se do něčeho? Běž do piči! Mora, víš, co to znamená? No, černý putík, ne? No, skoro srdíčkový týden. Smažka spíčená. Párno. A kurva, ty pičo! To tam samozřejmě nepatří. Co to tam bylo za Wu-Tang Clan, Severa? Dobře, co tady děláte? Co asi, vole? Pletu se do more. No pánové, to snad nemyslíte vážně. To je ajkoska. No to rozhodně není ajkoska. No dobře. A než ho budete večer mrdat?